No. Asi mě překvapil. Jsi mě překvapil, Pražáku, že jsi dovalil. No tak jsi mě pozval na návštěvu, ne, tak musím přijít, ne, hele. Jaká byla cesta zprávě? V pohodě, dobrý, v klidu, akorát na té dědičce se to zasekalo u Humpolce, znal jsem tam jak trubka. Tož Humpolec tam jsem v životě nebyl. Prosím tě, ty máš nějaký malý dveře, ne, tady? Já byl nejdál v Bučovicách, tož pojď, pojď, pojď. Jo, dobrý, v pohodě, dobrý, v klidu. Jo, jasný. Tož koky, to je ono, to je můj sklípek. Ale to si snad jako zamědláš kozina, hele. Prostě, co? To jsem asi, já jsem to asi nějak blbě pochopil. Ty jsi zval do vinnýho sklípku, ne, hele. A vinné, ty jsi pobochaný, vole, vinný sklípek v paneláku. Kde bych ho vzal, tož tady je všecko, co potřebuju. Tady mají o děcka kolo, tadyhle máme ve sklínkách nějaký okorek. No. Ty vole, to jsem teda fakt jako nežral tohle, jako já jsem čekal, že jdu do sklípku, ne, na víno, ne nějaký. Tož já jsem si říkal, vole, že Pražák dovalí kvůli tomuhle. Ty vole. Takovou dálku, no nic, tak aspoň sedni, pokecáme, poklábosíme, co je nového, víš. No nic, normálka, v klidu, ne. Yeah, co jsi mě dovezl v tým báglu velkým? Dárečky, viď, hala, to bys chtěl, hala, koukej. Pevko, pevko z Prahy. Hala. Pražské pivo, no tak, tak se neupěpe, otevřít to. Ne, dobrý jako, v pohodě, hele, koukej, dobrý, ne? To zvoní to dobře, no. No, pivo, pevko, dobré. Tož čau. Vítaj, Pražáku. Dobrý, ne? Nice, je. Dobrý. Pěkný to. Už teda, pražské pivo není to tak, tak jako co jsem čekal, víš, že to takové jako moc v té flačce toho. Ale blbni. Tak u nás dám ze 6 škopků a nic. A tady si cucnu a už to už nemůžu, víš. Na cenu jeho v tým prádlu. Normálka, hele, v klidu, normální. Hele, víš o tom, že chtějí sundat toho Václava na Václaváku z koně? Ne. To ne? Tože jak to? A víš proč, hele? Tože ne. Ne, řekni, nevím. Tože nevím. Řekni pražsky, nevím. To by sami zlomila huba, ty. Hele, tak víš, proč ho chtějí sundat, hele? Ne. Protože se už 200 let nevychcel. To je dobré. To jsem slyšel v hospodě v Libni. To je dobré, zvonek, to až pustím v Bučovicách, ty si cvrkno. Takový pražský fóry, normálka, klídek, pohoda, no. Sa neurážel, ale toto já nebudu, víš. Poslachy. Ty vole, poslachy, prý v tým Praglu chcete dělat olympiádu, vole, vy jste úplně pobochaní, vole. Normálka ne. Kdo to vymyslel, který je hňup? No, já si primátor. Ale kde to chcete mět tu olympijskou vesnicu, ty vole, na malé straně? Co blbne, hele, normálka, tak to postavíme někde, ne? Na Strahově, v Bráníku. To prása na fokne, nebo co, ty vole, že to neudělají tady v Brně. Tak na Svobodňáku, tam by se to vešlo, vole. Na Zelňáku, to je, vole. Překážkové dráhy a tata všecko. No, nekoukej. Na co jsi mě dovezl ještě, když máš... Jsi, hele, vole, normální brnocentrista. To jsi přesně dovezl, se ptám. Jo, dárečky, hele, hele, něco dobrého. No, já jsem si řekl, vole, víš, že by to chtělo něco za kost, no. Normální, klasická, pražská šunka. Pražská šunka? Jsi, fakt je dobrá. To zvaní to dobře, tož... Mrtvé prasy. Klobáska to není, ale dá se to, no. Dobrý, ne? Škoda, že nemám slivku tady ve sklepě, víš? To je dobré, toto. Chutná? No. Nic moc, ani za to moc nedá žrat, víš? Ale ty vole, to ti jako nechutná, jo, když to takhle žereš, všechno. Ne. No, tak si dej, hele, i ten poslední, ne? Tož děkuji, no. Snadně nebude zle. Poslouchej. Ještě něco jsme donesli? Dárečky, hele. Normální dárky, hele. Ukaž se. Takový reklamní předmět je z Prahy. Hele. Propiska. Pěkná. Takový jsou firmní akce, jak to dostáváme a rozdávají to, hele. Dobrý, ne? Zrcátko z Hankou za Godovo. No. To je moje oblíbená zpěvačka. No ještě viděli korálky, ti hňupe, vole. Tady nejsi v Peru, ty vole, jako s indiánama. Takové hovadiny, reklamní předměty, ještě viděli tričko. Hele, s kšiltovkou, ty hrbe, švéďáku, vole. Jak švéďáku? Hele, počkej, mám pro tebe speciální dárek z Prahy, jo? Já? Hele, tak tohle koupíš na každým pražským rohu, hele, koupím. Tož to je pěkný. Dobrý, ne? Jo.
To si mě udělá na rost. To je dárek pro tebe. Do toho se přesně vyndy ta slívka. Ona už tam je? Ty to musíš otevřít, ne? Kam se do toho lezí? Tady, takto. Aha! To je ještě jedna, koke. Koke, ona je stejná jako ta první, akorát má jiný šátek. Překvapení z Prahy. No počkej, to ani neříkej, vole, že ještě jedna... Tož další. Dobrý, ne? Tož kam to povede, kurňa, kolik... Tož koke. Ještě. To jsi mě udělal. To chodím. No je to možné? Koukej, ta stařinka malíčka. To je pěkné. To si mě... A Šunku nemáš ještě? Nemáš. No nemám, ne asi. To jsi mě teda neudělal zas takovou radost. Víš, takhle takovou dálku valí z práglu, ty vole, a v podstatě nic nedovalíš. Ty vole, to kdybych věděl, tak jdu za našíma do Kyjova. Počkej, ty máš rodiče v Kyjově? Už jasné, já jsem z Kyjova, ne? A že tak zpívoš? Proč však bydlím v Praze, ne? V Práglu. Ty jsi Moravák? Jasné, naši jsou z Moravy a já jsem jako malý se přestěhoval do Prahy a od té doby jsi Pražák, normální Pražák. No? Že jsi to neřekl rovno, ty hrby. Dokonce na autě vozím nálepku, já nejsem z Prahy. To jsi měl říct rovno, já jsem to zkoušel. Ty jsi mě zkoušel, jo? Ale teď vidím, že jsi lepší člověk jako my tady. Víš, ty Pražáci, ty honijou samo Goldnu a Love a tak a hovno, ale. Žádně co ukážu. Co ukážu? Tož seď, Pražáku. Mám nechat otevřené oči nebo zavřete? Nech je otevřené. Dobré. Však ona ti spadne, brada, koukej. No, ukáž. Tady tak co zavřu a potlačím ty dva panely. Ty máš svaly, dobré. Koukej, co vidíš? Hezký. Vyné sklípy. Dobré. Klobásy tu jsou, já. Tak si se dvě urví, malý. Dobré, klobásy tu já rád. Sežerím se jako koně. Počkaj. Já tě ukážu sásedovi, on bude zpívat. Já? Má soused dcerenky? Máju tady k dcerku. Jo, hele, dá dcerenka nebo nedá? To víš, že to selka, musíš jí říct. A co jí mám říct? To jí řekni třeba, chtěl bych ti vylupat Mišáka. To je lepší než ta Šunka, ne? Je dobrá ta klobása, fakt dobrá, dár. Tož, vítaj. Děkuju. Vy jste určitě poznali, že naším Pražákem ve sklípku byl Vlasta Korec, ahoj. Dobrý den. Nazdar. Nazdar, vítaj. Neznenal toto.